Babičky a dědečkové, vítám vás i ostatní hosty jménem obce Opatovice nad Labem a děkuji vám, že jste přijali naše pozvání. Jistě mi dáte za pravdu, že dnešní den je pro nás všechny dnem sváteční. Zde přítomní rodiče se s námi přišli podělit o štěstí, které je potkalo narozením jejich děťátka. Štěstí, které rozeznělo z univy jejich srdcí, štěstí, které se jim stalo odměnou za jejich vzájemnou lásku a porozumění. Vážení rodiče, je před vámi nelehký úkol a dlouhá cesta. Vychovat vaše děti, být jim dobrým příkladem a vzorem, dobře se o ně postarat a připravit je pro jejich budoucí život. Věnujte proto výchově svých dětí všechny vaše lásku a péči. Věříme, že vychováte tak, abyste na něj mohli být celým životem a všichni byli společně šťastní. Milé holčičky, milí holčičkové, vítáme nás. Miminko se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé, šťastné bylo dnes a na pořád. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, a tě zdobí v každé chvíli úsměv na líčku. A tě máma někde hladí, vždycky když jde spát, ať se svým hodným tátou můžeš vždycky hrát. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou, to všechno ti dneska přejem na uvítanou. Thank you.
vážení hosté, milé děti. Vítáme vás jménem Otce, jménem svým a děkuji, že jste přijali naše pozvání. Chceme sdílet společnou radost, že se vám narodilo děťátko. Jistě nyní prožíváte zvláštní druh štěstí při pohledu na milovanou a bezbranou bytost ve svém náručí. Věřím, že váš domov bude ten nejkrásnější, svět plný lásky, trpělivosti a tolerance. K nejdůležitějšímu období života patří děti. Dět patří dětství. A máme-li děti vychovávat, je třeba, abychom se také stali dětmi a bude záležet na vás, jak je připravíte na život. Každá doba přináší mnoha úskalí. My rodiče bychom měli být tím prvním příkladem v životě našich dětí. Johann Wolfgang Goethe říká, jak smutný by byl svět, kdyby se ustavičně nerodili děti, které si sebou přináší nevinnost, lásku a možnost být dokonalejší. Dovolte mi, abych na závěr popřál vašim dětem hodně zdraví, štěstí, život provázený láskou k vaší radosti i radosti vás všech. Vítáme vás. Nyní požádám vás, rodiče, abyste s děťátkem přišli k nám a než se podepíšete do kliniky, dovolte našim sudičkám pronést pár slov určených vašim dětem. Po převzetí malých upomínkových dárečků a listu rodáka poprosím babičky, dědečky a ostatní příbuzné, aby se nám také přišli podepsat. Poté se prosím posaďte s miminkem k fotografování. Prosím rodiče Kubíka Korábečného, aby přišli k nám. Thank you.
znamená štěstí a krásu, která lásku ke zvířatům a poctivost. Vynalézavost.
mít zdraví, štěstí a krásu. Já budu pomáhat a pomoct. Thank you.
dává skvělé zvířat a umělecké nadání. Přeji vám, ať je vám spolu krásný.